Ahoj děti. Druhý díl Matískovy matematiky máme otevřený na straně nadepsané šest prázdný čtverec a začínáme prvním cvičením. Otevírám první cvičení a začínáme čtením zadání. Vypadá to velice jednoduše. Schválně přečtěte nejdříve vy, počkám. Mhm. Takže jsem slyšel, že jste četli vybarví sloupce. Tady nám Matýsek ukazuje, jak to máme dělat. Takže tady je v rámečku jednička a sloupec s jednou krychličkou modře vybarvil, protože ta jednička je podbarvená modře. Pokračoval dvojkou. Ta je zeleně, a kde tady máme dvě krychličky na sobě? Tady, takže ty jsou zelené. Tak se do toho pustíme. Tak já začínám tady u jedničky modře. Takže tady je sloupec, kde je jenom jedna modrá krychlička. Ale já nepůjdu takhle, ale půjdu číst takhle. Pětka žlutě, takže kde je sloupeček zpětí? Tady. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. A tohle je vršek té krychličky. Takže pět krychliček na sobě. V druhém řádku zeleně. Dvojka, takže dvě, jeden, dva, a tady je vršek. Té krychličky 6. Červeně, tak to je tady: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A ještě ten vršek. Z žlutě zase sloupec, kde jsou 3. A ještě nám tady chybí čtyřka zeleně. Tak, zkontroluji si to podle Matýska. Bezvádný. No a tady máme ještě jednu stavbu. No a tu byste mohli samostatně. Takže si přerušte video, vybarvěte sloupce, to je zadání, podle tohodle zadání. No a za chvíli se sejdeme a porovnáme řešení. Máte? Dobře, otevřu řešení. Takže jste sloupec se šesti vybarvili modře, sloupec pěti zeleně, sloupec se čtyřmi krychličkami žlutě a zase zeleně se třemi s dvěma krychličkami žlutě a jedna krychlička ve sloupci je červeně. Máte to taky tak? bezvadný. Takže se začínáte, ale opravdu jenom začínáte orientovat ve stavbách z krychliček.